Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V této kapitole Národ a jeho paměť se zaměříme na klose ve velké éře změn. Co mu přinesla sametová revoluce? A jak pohlíží na svou éru jako učitele na FAMU? O tom všem se dozvíte v následující epizodě. Jednoho dne po té poslední revoluci, takzvaný, pro mě to byla měnová reforma, druhá v životě, 3:4. Pan jsem měl 85 tisíc na Wartburka, 5 let jsem na něj čekal. Platil jsem 5 000, jsem měl uložený u Mototechny, až přijde nějaký Wartburg, aby mě ho hned prodali. A oni mě 14 dní po takzvané sametové revoluci napsali, až si přijdu pro těch 5 000, že jsem neměl žádný konto. A že si můžu, a tam mě řekli, že si můžu strčit, jak se řekne slušně, do toho dozadku těch 85 svých tisíc u České spořitelny. Panč nový Wartburg stojí 240, takže pro mě to byla měnová reforma 3:4. A najednou přišli nějaký západní ty investoři, nebo jak se jim říká těm lidem, který s loutkama nemají nic společného, teda který používají lidi jako loutky. A zbořili to Ústřední loutkové divadlo a přemístili ho někam jinam. Hlavní město Praha se prý o to postarala. Byl jsem tam jednou a od té doby jsem tam nebyl. Jak pohlížím na loutky a loutkářství? Ano, ano, v dnešní době. V dnešní době musím přiznat, že opravdu nemám čas se zabývat tím, jak pohlížím na dnešní loutkářství. Jako po zkušenostech s tím loutkovým filmem, který byl asi 30-letý v tom studiu Jiřího Trnky u kdysi působícího krátkého filmu Praha, jsem přišel na to, že dělat film s loutkama je tak nákladná a řemeslně náročná práce, kterou si málo kdo může dovolit. Že jo? Že když děláte dneska 3D loutky na počítači, tak vám stačí dobrý čínský vybavení všech možných softwarů. Musíte umět hlavně anglicky, abyste mohl ovládat ty programy. A prostě nevím, jak to je, protože jsem měl to štěstí, že jsem se mohl tomu novému světu loutek, který se vyrábějí v placatém, jak se tomu říká, na obrazovce, tak tam potřebujete celý řadu lidí, kteří vám udělají osvětlení a všechny možné přípravy, ale nemůžete si tu loutku pohladit, jako čili
považuji ten obor za celkem vyhaslou pseudoumělickou disciplínu. Pak si říkám, no proč by nemohlo být loutkové divadlo, když bude kontaktovat diváka přímo surově, tak jako pan profesor Skupa. Já doufám, že takovýhle divadlo, poslední věta, že takovýhle divadlo, který bude hovořit s divákem, zůstane jako loutkový, ale je to ten obor, jako jsou klavíry, jako jsou varhany, jako je zvonařství, jsou to prostě odbitý technologie, odbitý výtvarný díla. Dneska národ se sbírá peníze na nový varhany za miliony. Vyrábějí se píšťaly od milimetrů po 10 metrů. Šílená práce, šílený prachy a přitom, kdyby tam dali 2 sloupy reproduktorů, tak jeden elektronicky nějaká blbost, řekněme za 100, za 200 tisíc, udělá ten hluk v té katedrále zrovna tak. A přitom to umělecké řemeslo, třeba to varhanářství, to není minulý století, to řadu století do minulosti. Jako, tak si říkám, to je jediná naděje pro ty loutky, zrovna tak na jevišti, jako ve filmu. To jsem vám otravil. Jenom 7 měsíců jsem zažil tuhleto krutost toho počítače. Tam si to můžete hned pustit, co jste tam udělal. Říkám, proč bych si to hned pouštěl, když každý zlomek sekundy tady úmyslně vytvářím dráhu pohybu v různých rytmech, abych měl tu představu, kterou vidím v duchu, že to pak bude tak vypadat. Tak proč bych si to teďko pouštěl? Já jsem tady každý zlomek vteřiny byl u toho a podle mého přání se to odvíjí. Říkal, no to je škoda. Říkal, tak mi to ukažte. Tak oni jdou a řeknou, já jsem se to nenaučil. Říkal, no hele, ono to je moc velký, dát, takže ono se nám to škube. Tak počkejte chvilku, my to zmenšíme. Tak jo, a ještě se to škube, tak to ještě zmenšuje. Já bych za tu dobu měl 0,5 metru natočenýho, nebo vteřinu. A oni teď ti to pustí takhle malinký dole. Říkám, no a co? Říká, no a teďko to tady a každých 14 dní vám to stáhneme do toho. 14 dní nám stáhnete, tak to ne. Tak jsem si těch 7 měsíců jsem platil kluka, který ráno přišel a na mnou koupený CDčko mi to přetočil, co jsem včera natočil, jo, aby se mi nestalo, že tam 14 dní budu pracovat a ono to pak spadne. Studio Jiřího Trnky, vlastně 30-letý záběr mého života. Kdy jsme skončili, přesně nevím, ale někdy kolem toho roku 2000 už chodili agenti, likvidátoři 2 PP fondů, kteří si udělali záluzk na to, že zrušejí krátký film, že zaberou jeho majetek, že zaberou jak se jmenuje, kde se ukládají ty věci. Archivy? Jeho archivy a tak dále. A že ty nové stavby, to Bratři v triku a studio Jiřího Trnky, loutkový film, pod krátkým film, měli od roku 87 úžasný nový budovy, všechno vybavení k tomu a že oni to ukradnou, protože i ten pozemek na barandovském teritoriu byl jejich a ať jdou ty lidi, co tam dělají ty animované filmy, skutečně někam, kam se jim chce a nazdar. A 2 kolegyně, jedna se jmenuje Ksenie, nevím, jak se jmenovala, druhá, viděli, jak se tam plíživě chodí ty likvidátoři a že my tu úžasně vymyšlenou už technologii a produkci, že za málo peněz jsme udělali hodně jako pěkných věcí, že se to zruší, tak udělali nějakou akci, já nevím, v
Včera jsem jí volal, ty Ksení, a ona říkala, no vy jste se teda vyznamenali, my jsme s Mankou nebo s kým chodili po redakcích a po televizech a upozorňovali jsme národ, že se tohle to zruší jenom proto, aby mohli ukrást ty majetky a tak dále. A vy jste si tam klidně animovali a vůbec jste se o to nezajímali. Já jsem tam seděl. Seděl jsem a najednou nějaký tlukot, otevřeli se dveře, vešel ten, dostal se, říkal, ano, s tou Šálou, mladý ministr kultury a s ním spousta lidí, jako, a tahle ta Ksenie tam taky byla. A teď říkala, tak počkej, Klos, otoč se, tady pan ten ministr chce se tě na něco zeptat, že ano, pane ministře. A tak já jsem říkal, no, a pan ministr říkal, no, že prošli jsme tady to studio, vidíme tu organizaci, že uprostřed se tvoří a kolem jsou ty pomocné místnosti, jako tady se šijou dekorace, tady se šije, tady se malují dekorace, tam se vyřezávají, tamhle kovový, no, něco úžasného. A co vy tady? Já říkám, já tady do těch loutek strkám, jsem takzvaný animátor a tadyhle vedle mám vymoženost v té době, mám střihací stůl, kde mám slepený pozitivy toho, co už máme natočeného, abych věděl, když někdo vychází rychle doprava, že já mám navázat na jeho chůzi tady v lese, tak abych šel stejným způsobem a tak dále. Ono to zajímalo. Vyprávěl se mu, o co jde zrovna tadyhle v tomto záběru. A on potom se zamyslel a říkal, no tohleto, to se zruší jen přes moji mrtvolu. A přežil to asi 2 měsíce. Mladej umřel. Mě to tehdy nenapadlo, že to je prostě signál, který se nedá přeskočit. Jako. To, já jsem tam byl jako asák, že jo, jako když Pojar vlastně se rozhodl po návratu z té Kanady. A setkal se tady po letech zase s tím prostředím, tak říkal, to není možný, tady ty všichni ty lidi, co tady dělají ten animovaný film, to jsou idioti, neumějí kváknout, jako jsou vypatlaní, dělají takovýhle průsery a tak dále, tak šel a pomocí toho Kubíčka a Nemčího založili studium pro zaměstnance v tom, v katedře dramaturgie, ne katedře dokumentu, myslím, že to bylo. No a jak byl zvyklý z Čiklovky, jako, tak říkal, tak Honzo, tadyhle ona Jitka, to nemůžu sehnat, jak jsme, kde je ta Poledňáková, byla první ta katedry, prostě, jak se tomu říká, sekretářka. Říkal, tady Jitka udělala stěnu, helejte, ten prostor bude jedna chodba a tohle bude naše nové studio. Tak sem hledejte, prosím vás, kameru, nejradši teda 45, kdybyste neměl, no tak 16 by možná stačila, nějaký reflektory, 2, 3 stačí. Tady dejte stůl, na kterým se může animovat ploškový film. A já říkám, a vy myslíte, že jako si můžu dovolit ze svých peněz koupit někde na západě nějakou kameru nebo co? A on říkal, ne, dejte tam, jakou máte. A říkám, já žádnou nemám, mistře. Říkal, to je jedno, nějakou najdete určitě. Tak já přes Kubíčka pana inženýra z vývoje krátkého filmu a pan inženýr řekne, no, jestli máte nějaký peníze, helejte, já mám známýho v televizi, tam vyhazují 16, protože co by s tím dělali, helejte. Já mu zavolám, druhý den, máte 16 000, tak si tam pro ní zajeďte. Tak já, Kubíček byl tak hodný, že sehnal peníze. Takže první kamera, když Pojar, jak byl zvyklý z toho studia, jo, tady dejte, Honzo, já jdu na oběd, tady dejte ty stromy. Jako, já jdu do přípravny a řeknu, kde jsou ty stromy? Tady jsou jenom 2. A on jich chce 8. No tak a jak dlouho bude na obědě? Tak to zatím uděláme. A tady tímhle způsobem já jsem tam působil, jako že Pojar to připředstavoval,
On se tím nikdy nezabýval, jak to. A když měl majetek, tak ho nechal, vzal si občanku a odešel. Byl jeho konec na Barrandově. Nechal tam všechno, všechny své věci, aktovku a to. Osvobozen přímo. Tak to na něm bylo jako dokonalý. No a já jsem vždycky pomáhal. A když už jsme tohleto tam měli, ty první, jak tady byla ta madam, tak tam točili něco, cvičení, nebo už jsme byli jinde. A ta Jitka říkala, a já jsem vedle tam, co je to bife, tam je takový jako záchod, tam by se mohli dělat ty záběry ze shora, tak máš ještě jednu kameru. Já říkám, Hergo, do prdele, kde bych ji vzal? A on říká, no když si jsem sehnal jednu, tak přeci druhou můžeš sehnat taky, ne? Tak ten pán Starkovej starý, protože už pak umřel na infarkt, tak říkal, a vy máte auto? Já říkám, no mám Žiguli. Říká, no vidíte, tak jaký problém, jedem do Ostravy, tam já jsem celý léta dělal, tam jsme ukradli kameru ve skladě a přivezli, tím se vybavila katedra animované filmy. Dvě kamery v prvním patře. Neuvěřitelné věci. Ty děti, které přijdou studovat, takzvaní posluchači, na katedru loutkového filmu, teda katedru animovaného filmu, absolutně necítějí žádný vztah k tomu loutkovému, protože to je opravdu podřadná věc, jak se začal za začátku. Prostě to je 19. století. Ta představa, že se něco vysoustruží a udělá se to tak, aby se to dalo protáhnout a přitom se to takhle nemlátilo a tak dále. A to je úplně ty děti tím opovrhujou. A když vy jste tam třeba, já jsem byl zaměstnaný jako vlastně jako pan asistent, který měl to za úkol obstarat to všechno, co je potřeba udělat k loutkovým cvičením a tak dále. Za mnoho těch lidí jsem to udělal, protože mě jich bylo líto, aby se tím zabývali. Když jsou kreslíři a přijdou tam studovat, to znamená z jejich pohledu zrealizovat si za státní peníze aspoň nějaký model toho, co si o to myslí, že by to mělo být. A si říkám, ano, dobře, buď šťastný, že teďko minimální diskuzi s těma vyučujícíma můžeš udělat věc, kterou si představuješ ty, jak má vypadat, jako, baš si toho. Přitom tady můžeš třikrát, čtyřikrát denně splachovat zadarmo, můžeš si tady ohřát v oběd zadarmo, jako neprší na tebe zadarmo a tak dále. Až jednou odsaď vypadneš, tak se budeš muset na ty věci dívat úplně jinak prostřednictvím svých investorů a tak dále. A tak baš si toho, že teď můžeš tady 3 nebo 5 let do háje realizovat svoje představy. Nenutím, nikdo tě nemůže nutit, aby si bral ohled na to, na diváky, v tom velkém měřítku. Můžeš tady brát ohled jenom na odborné komise různých festivalů, který ti rádi skočí na každou ptákovinu, která ostatní obecenstvo nezajímá. Jako, baš si toho, že to je krásný. Chceš udělat té cvičení z loutek, pojď tady, hele, mám zařízení, říká, pane Klos, ale říká, tak dobře, tak udělej návrh na hereckou stavebnici pro Proškový film, tady máš malý scénář z tvého, říká, nakresli toho psa, jak bude vypadat, když se otočí takhle, to je na 6, na 7, na 8 fází a tak dále. Když to vemeš v A3, tak ti to podepíšu. Za ty zásluhy, které jsem udělal na té FAMU, prostřednictvím Pojara, teda jako to byla zakladatelský tým v roce 87. Najednou se za tebe ozve, pane Klos, a kdy vy chcete odejít? Kluk, který se vyhybal té práci s těma loutkama, jo, najednou je hvězda loutkovýho filmu a já říkám, no, hele, ty seš můj šéf, tak ty mě můžeš vyhodit, když chceš. A on říká, no a kdy máte smlouvu?
Já říkám, mám tady smlouvu do září, dělám praktika, někdy dělám ty úvody, když se po Jarovi nechce, nebo to. A zařídil jsem a tak dále. Přitom jsem ti natočil tvůj absolventský film a tak dále. A on říkal, až v září, jo, no to by bylo hrozný, to ne. Tak to klidně, já jsem mezi tím, to nechci o tom říkat, no, tak se ozve a vyjdete, ale právem teda do háje. Musel se vymyslet, jak to udělat, aby to bylo to samé, protože ta silní kresba terén v takovýmhle malým formátu a v takovýmhle velkým má jiný charakter a tak dále. To takový problémy.